Podzimní všední den ráno. Jak dělaný pro další z každodenních cest dvou kolegů do práce. Jeden z nich nedávno objevil výhody pražské integrované dopravy. Její nabídka předplatných jízdenek se mu natolik zalíbila, že už necestuje jinak. Dobrý den, jednou za 30 poprosím. Tak, tady drobní jsou vaše. Díky. Čau, ty si jako kupuješ jízdenku, jo? Nazdar, no tak na černo by mě asi nepustil. No, představ si, na co jsem teď přišel. Jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu, tak si normálně na pokladně můžeš koupit kupon na měsíc, anebo klidně i na rok a ušetříš tím. A to bude hrozně drahý, ne? Nebude? No právě, že vůbec. Jezdím z Jesenice do Říčan, to je nějaká hodina cesty a stálo mě to na rok 3800. Fakt jo, tak to je skoro zadarmo. No když si to spočítáš, tak je to 10 korun na den, místo toho, abych platil 40 korun za cestu tam a 40 korun za cestu zpátky. Tak to je hustý a navíc já jezdím jenom z Jevan do Říčan. To je 30 minut, 30 korunová jízdenka, tak to bych měl mít ještě levnější. Kdeže se to kupuje? Já jsem si to koupil na pokladně na nádraží a je to fakt pohoda. Tak to děkuju za tip, no. Já se tam hned, teďka odpoledne se tam hned zaběhnu. Yes. Dobrý den. Dobrý den, vaše přání. Já bych vás poprosil jednou roční předplatní jízdenku PIT z Jevan do Říčan. Z Jevan do Říčan roční PITka. Tak, budou to tři pásma, 3, 2 a 1 na rok pro dospělého, že? No. Takže je to 8730 korun, vás poprosím. Čekajte, to jste udělal nějakou chybu. Kolega měl to samý za 3800. Opravdu? A to jel stejnou trasu? Ne, on naopak jezdí ještě další, on jezdí Jesenice Říčany. Tak se podívám, jestli neudělal to a kolega nějakou chybu. Jo, už to tady vidím. No, pardon, ale kolegova trasa je celá v prvním pásmu, takže on to má za rok na 3800. Zatímco vaše je teda přes pásma 1, 2, 3, takže to máte za těch 8730, jo. Takže chápu teda správně, že já u řidiče, když si kupuju jízdenku, tak platím míň, ale na předplatný to mám víc než dvakrát dražší? Chápete to naprosto správně. A kde je jako nějaká férovost? Poslouchejte, já jsem ty pravidla nevymýšlel, jo, já tady jenom ty jízdenky prodávám, takže bohužel, já si nic neudělám tady. A nějaká motivace vůbec jako jezdit autobusem je jako kde? Prosím vás, tohle je úplně bezpředmětné, tohle je ta diskuze tady, jo. Já jenom poslouchám pokyny vedení, čili tvůrců toho tarifu. Tak víte co, já jdu poslouchat pokyny svého auta. No, bohem.